Jedna jedna. Michale, já ti strašně moc děkuju za to, co pro mě děláš, jako pro svůj revival. Myslím si, že to není úplně obvyklý. Díky moc za všechno, já nemám slov, protože jsem možná i trochu dojatej, stále to všechno. Jak je to zpívat před 7000 diváků? Je to paráda, je to jednoduše paráda, díky vám! Já jsem z Turnova. Ano. A což je úplně druhý konec, vlastně ne.